ty fázy jsou nějak percentuálně? Všichni druhý mají masruty, jo? To uvidíme. Když dáváme to belko? To je jedno start, jsem říkal. Jo, tak doprava, vezmu blíž k miličku, no to je jedno, ale měl si víc toho, dobrý, teďko od něj a tam si to pak vemte, teď to vemte na tu acku, a jenže teďka vy to jedete od začátku, jo. Jo, to možná ani nemusíte, my to stíháme rangerka zabíjet. Tak slámo, Marku, já ti řeknu. Podle mě hvězdička vidím. Hvězdička, tak hvězdičku. Že jsi to dal tak jako mezi, jo, je to ten vzadu, úplně vzadu na kraji, slámo? No, jakoby v rohu ty místnosti stojí. Tak uvidíme, když tak wipedem. Kde jsou ty atky, ty vole, co tam je chodit? Beru. Já se ze mnou spavla. Myslím, že tam možná moc daleko atku, může to tak něco jiného zvít. A teď to, vole, ty. Utáhněte to od nich, no, přesně. Ještě vzadu můžete. No, asi dobrý, nechte projít. Ty vole, kde jsou? Jo, tam, jo. Markuju a dvě jsou tamhle vzadu. To omarkovaný. Myslím, že kolečko to je. Jo, kolečko. Jako pomeranč. Pomeranč, no. Zarutujte potom na té straně ideálně, jo. Jestli máte tu nececečka, frostnová trapa. Jo, na ně. Dobrý, když to zarutuje, můžete si jich nevšímat. Otce spomba, časti. Můžete jít. Very high. Jatky jdou teďku vzal víc, nebo jak po 40 vteřinách, ne? Se mi se myslí, že tam necháme, že nám to nevadí. Já jsem nedal do píči ty... Kolíku teď hlásíš ty? Marku... Ty vole! Co se stalo? Nevím, to ale... Nedali vole, někdo toto vole. Nějaké velké AOE kula mi to chtělo. Klidně linku hoďte pod rangetka. Další budu mít. Jo, tam bude pak poslední a na to budeme dostávat největší damage. Někdo no, jsem... Dal víc k miličku. No dobrý. A ty je tam atka, rangetka i zprasta, to stíháme jenom ranget. Ale nejdu k ní, jo, teda. No, můžete jezt zase klidně. To stíháme v pohodě, rangetka. Krutý ruty? Kolíku zase říkáš? Já mám. Já to nesmazal, sorry ty vole. A kde jsou tamhle vzadu ty vole? Já tam nedošáhnu ty vole. Nemám ruty. Já nemůžu mít snork. Kolíku úplně vzadu? Jo, tady. Sorry. Diamant nebo červená? Teda červená kolečko. Kolečka nebo kolečka.
Nasadte se do linky a k němu. Darkness, cokoliv. K němu Darkness, bariéru, všechno tam pusťte. Potky, hillstoney. Jak se směje, sráč, ne? Sorry, já to zase zapomněl smazat. Zapte to. Jde za námo, jo, dobrý. Ale že to myslí. A když dětka vykáš si, tak třeba kuda, OK, bude acka, ale už můžeme jít jenom dostat. To bude zase blízko, snad tak. Trošku.